Dobrý den všem, já vás vítám na dalších informačních pondělcích. Jsem moc ráda, že si na nás udělala čas kolegyně Tereza Paličková z Národní knihovny z oddělení rukopisů a starých tisků. A bude vám dneska tady povídat o vědecko-výzkumném projektu provenenčních znaků. Tak já děkuji za uvedení a omlouvám se za technické tady moje nedostatky. Mým úkolem tedy dneska je tady poreferovat o projektu průzkumu vlastnických proveniencích, zejména v historickém knižním fondu. Jedná se konkrétně o projekt NAKI, virtuální rekonstrukce rozptýlených provenienčně bohemikálních knižních celků v tuzemských i zahraničních knihovnách. Na projekt je teda řešen v letech 2018 až 2022 a je řešen konzorciem tří institucí, a to Národní muzeum, Národní knihovna České republiky a Národní památkový ústav. Konzorcium je, nebo celý ten projekt je koordinován Národním muzeem. Obsahově projekt navazuje na též projekt NAKI, který probíhal v letech 2012 až 2015 a řešilo Národní muzeum a byl to projekt Provenio, metodika výzkumu knižních proveniencí. Pojem knižní provenience obecně má dva významy. Buď označuje místo vydání knihy, teda místo toho fyzického vzniku té knihy, anebo potom vlastnickou provenienci, to znamená vlastnictví knihy konkrétní osobou, rodem či institucí a s tím spjatý soubor vnějších znaků daného exempláře. Teď byste tady viděli několik pěkných obrázků, jak se vlastně to vlastnictví na těch knihách odráží. Studium a evidence knižních vlastnických proveniencí je poměrně mladý, ale důležitý obor dějin knižní kultury, který je úzce spjat s dějinami knižního obchodu, dějinami knihoven i vlastně čtenářskou recepcí. Je navíc povahy interdisciplinární, souvisí s dalšími vědní obory, jako je historie, literatura, pomocné vědy historické, filologie, sociologie, dějiny umění a další. Popis vlastnické knižní provenience má významnou vypovídající hodnotu, jednak jednak z hlediska dějin a formování konkrétních knižních sbírek. Já jsem teďka psala do chatu, já jsem vyexportovala tu prezentaci do PDF a zkouším to sdílet. Je to teďka vidět nebo ne? Ano, ano, je to vidět. Jo, super, tak jo. Uh-huh. Tak, teď navážu. Popis vlastnické knižní provenience má významnou vypovídající hodnotu jednak z hlediska dějin a formování konkrétních knižních sbírek a knižních celků a jednak i z hlediska knižní kultury obecně.
Na rozdíl od předchozího projektu Provenio, tady jsou vidět právě ukázky těch knižních proveniencí. Na rozdíl od předchozího projektu Provenio, zaměřeného na výzkum knihovních celků významných jednotlivců rodů a některých institucí, které se jako celky či fragmentálně dochovaly na našem území, je hlavním cílem současného projektu průzkum a evidence provenienčně bohemikálních celků rozptýlených nejen v tuzemských institucích, to znamená v knihovně Národního muzea, ve spolupráci s Národním památkovým ústavem, potom v zámeckých knihovnách ve správě Národního muzea a v Národní knihovně, a to jednak v moderním fondu, v takzvaných rezervních fondech a jednak v historickém fondu Národní knihovny v jeho jádru nazvaném Biblioteca Nacionalis. Současný projekt se ale zaměřuje i na zahraniční knihovny, v nichž byly v předchozích letech zjištěny provenienčně bohemikální knižní celky. Očekávaným výsledkem průzkumu je potom jejich virtuální rekonstrukce v inovované online databázi vlastníků knih Provenio a také v databázi národních autorit Národní knihovny. Nově vytvořené autoritní záznamy vlastníků knih, které budou jednak teda v databázi Provenio, jednak v souboru národních autorit, budou výběrově zasílány též do mezinárodní databáze CERL Thesaurus, jejímž přispěvatelem je jak Národní muzeum, tak Národní knihovna. Zároveň budou informace uložené v databázi Provenio vizualizovány v mapovém prostředí Google Maps. Dalšími dílčími výstupy projektu je také prezentace dějin čtenářství a knižní kultury formou výstav, vědeckých prací, formou článků ve sbornicích, odborných periodicích, monografiích. Vzhledem k menším, řekněme, institucím, muzeím, galeriím a jiným paměťovým institucím, které mají menší historické fondy, je součástí projektu i vlastně podpora péče o tyto fondy prostřednictvím připravované certifikované metodiky průzkumu, revize a pasportizace historického knižního fondu a také formou zprovoznění online formuláře ve spolupráci právě s Asociací muzeí, který pomůže zejména menším institucím, které třeba nemají vlastní knihovní systém, aby mohly i zpracovávat vlastně svoje fondy z tohoto provenienčního hlediska a zasílat záznamy do databáze Provenio. Několik těch cílů už teda bylo naplněno a proběhlo v srpnu a říjnu roku 2020. Proběhla na zámku Kinžvart výstava Vzdělaný čtenář, která se věnovala právě té čtenářské recepci v průběhu s přibližně 5 století a prostřednictvím několika desítek knih, které byly teda vystaveny, bylo návštěvníkům předloženy vlastně záznamy, poznámky, kresby, vpisky v knihách, které tam zanechali jejich majitelé a čtenáři. K výstavě vznikl i katalog, který je k dispozici v knihovně.
Během léta 2021, tedy letos, byla zpřístupněna další výstava s názvem Nejhlubší úctě na státním známku Kozel na Plzeňsku. Ta se věnovala fenoménu dedikací, rukopisných dedikací, to znamená, věnovala se knihám darovaným. Návštěvníci tady měli možnost vidět vlastnoruční dedikace básníků Rainera Marie Rilkeho, Morgensterna, spisovatelů Marka Twaina či Ladislava Vančury, různých politiků, vědců, malířů, norského malíře Edvarda Muncha nebo známého rakouského malíře Oskara Kokošky. V současné době můžete ještě až tuším do 26. prosince navštívit výstavu v Hradci, v Hradci na Moravicí, která se teda věnuje slezským zámeckým knihovnám. Jsou zde k vidění staré tisky vydané do roku 1800, ale též novější, mladší produkce z konce 19. a první poloviny 20. století. K výstavě také vznikl katalog, který ve stručnosti nastěňuje osudy existujících fragmentálně dochovaných slezských zámeckých knihoven. Další výstavou, která v rámci projektu vznikla, byla virtuální výstava, která se věnovala neblahému výročí akce K, kdy komunisté přistoupili k vlastně ničení bohatých fondů klášterních knihoven, které uchovávaly nejstarší a nejvzácnější knižní památky. A páchali tím takové škody, které díky nímž vlastně minulost těchto fondů již nikdy nedokážeme zcela zrekonstruovat. Výstava tedy přibližuje akci s krycím označením K jako kláštery, její politické příčiny, organizaci a ničivé důsledky. V obecnější rovině se autoři tam zamýšlejí i nad tím, proč pečovat o minulost a jak jsou právě knihy cenným a nenahraditelným zdrojem informací. Výstava je přístupná ze stránek Národní knihovny. V červnu 2019 uspořádala knihovna Národního muzea workshop, na kterém představila nově vytvořený online formulář, určený převážně tedy externím uživatelům, hlavně knihovníkům z menších knihoven, správcům muzeí s vlastními knihovními fondy a podobně. Formulář umožňuje tedy vytvářet záznamy přímo z místa teda uložení těch knižních fondů a odesílat je do databáze Provenio, kde budou posléze veřejně přístupné. Prostředí umožňuje i připojovat snímky provenienčních značek, ale i třeba fotografie vlastníků či další relevantní obrazový materiál. Pro základní informaci o pravidlech a problémech při tvorbě vlastnických záznamů sestavili kolegové z Národního muzea stručný manuál, který je k dispozici všem. Zároveň je k dispozici i video, které přibližuje využití online formuláře
a jeho možnosti. Od roku 2020 je v rámci Wikidat vlastně k dispozici metadatové pole pro Venue ID, které jednoznačně identifikuje majitele knihy zaznamenaného v databázi Provenio. Propojení Wikidat s Proveniem vlastně rozšíří okruh uživatelů databáze, umožní srovnávat s jinými databázemi a zároveň umožní i kontrolu správnosti dat. V minulosti takto spolupracovali s Wikidaty například Francouzská národní knihovna, British Museum nebo UNESCO. Jako nezbytný pomocný materiál jednak pro zpracovatele těch záznamů provenienčních a i pro ukotvení zpracování v používaných standardech byly a stále jsou vytvářeny metodiky a manuály. V tom předchozím projektu Provenia vznikla certifikovaná metodika evidence knižní provenience a vlastníků knih, která je teda ještě koncipovaná podle starých katalogizačních pravidel AACR2. Nicméně na jejím základě jsou zpracovány jednotlivé manuály pro vytváření bibliografických záznamů i autoritních záznamů, které již teda reflektují nová katalogizační pravidla RDA. A všechny vlastně jsou založeny na katalogizačním formátu Mark 21. Taktéž v předchozím projektu vznikla i metodika pro využití provenienční databáze k identifikaci knih pro policii a vyšetřovací orgány, která se zaměřuje na využití databáze Provenio při identifikaci původu knih, u nichž existuje podezření, že mohly být odcizeny. Metodika obsahuje stručný přehled typologie, výskytu provenienčních poznámek a značek v knihách a metodické pokyny pro vyhledávání souvisejících informací o provenienci v databázi Provenio. Obsahuje i přehled relevantních institucí, které je vhodné kontaktovat v případě jakékoliv pochybnosti či nejasnosti týkající se původu knih. V současné době je připravována nová metodika průzkumu, revize a pasportizace historického knižního fondu, která je primárně určená právě muzejním kurátorům a knihovníkům v menších institucích. Jejíž kompetenci je mimo jiné také správa historického knižního fondu, ale kteří zároveň nejsou knihovědnými specialisty. Návrh metodiky bude vycházet ze znalostí a zkušeností získaných při průzkumech historických knižních fondů a bude zevrubným návodem, jak postupovat při zpracování historického knižního fondu s bohatým přehledem sekundární literatury ke konkrétním typům historických knihoven a přehledem legislativních předpisů týkajících se historických knižních fondů. Metodicky by ta metodika měla provést uživatele základními pravidly práce s historickými knihami, celkovým zpracováním historického fondu a jeho popisem, ať už po obsahové, jazykové či provenienční stránce. Bude obsahovat také praktické rady pro péči o historický fond, tedy o její fyzický jaksi stav. Tak a teď již k
konkrétně k proveniencím, co to vlastně obnáší. Provenienční záznamy v knihách, už bylo řečeno, představují důležitý pramen pro výzkum historie knižní kultury, zejména tedy dějin knihoven a knižních sbírek a dějin čtení. Výzkum formy i obsahu knižní provenience může nabídnout zajímavý pramenný materiál i pro další obory, jako je literární historie, dějiny umění, historická jazykověda, psychologie, sociologie, dějiny každodennosti i pro obecné kulturní dějiny. Významnou měrou pak pomáhá mapovat a dokladovat kulturní transfery jak ve středověku a raném novověku, tak i v době moderní. Provenience nebo vlastnická provenience je definována jako soubor údajů o původu a čtenářských osudech knihy. Vypovídá o místě, o době, o způsobu a okolnostech nabytí knihy tím vlastníkem. Nejčastěji se vyskytují ve formě rukopisných poznámek na přídeštích, předsádkách nebo titulních listech. Neobvyklá ovšem nejsou ani razítka, grafická exlibris, štítky s knihovní signaturou a supralibros na knižní vazbě. Rukopisné poznámky autorů nebo knihovníků bývají uvozovány frázemi jako ex libris, ex bibliotheca, ex munificentia, jako ze štědrosti, nebo darovací přípisky jako dono accepit, dono dedit a tak dále. Zápisy mohou být doprovázeny i varovnými propovídkami typu kdo tu knihu ukradne, tomu ruka upadne, nebo nejrůznějšími kresbičkami. Celé řetězce nebo taková kumulace provenienčních údajů se objevuje v knihách, které se dědily v rodinách po generace, jako jsou Bible, různá historická díla či kroniky. Tady už jsme trošku poskočili dopředu, jestli můžeme trošku dozadu. Nejběžnějším typem provenienčního znaku je asi rukopisné exlibris. Exlibris je latinsky přeloženo z knih. Je to forma přiznání soukromé osoby či instituce k vlastnictví daného exempláře. A na rozdíl například od supralibros ho můžeme najít kdekoliv uvnitř knihy. Nejstarší a nejrozšířenější podobou je tedy rukopisný záznam, nejčastěji na titulním listu, ale může být i jinde v knize. Dalším provenienčním znakem je dedikace, kterým byla věnována teda jedna z výstav. Je to zvláštní forma rukopisného zápisu, jehož autorem je tedy dárce knihy. Častými dárci jsou samozřejmě autoři, kteří knihu věnují někomu, ať už jako výraz přátelství nebo jako výraz úcty vznešené, vážené nebo jen bohaté či mocné osobnosti. Dalším častým vlastnickou značkou je supralibros. Supralibros se vyskytuje na pokryvu desek, na hřbetě, na ořízce, může být v výjimečných případech i na sponách. Mívá v drtivé většině heraldickou podobu, protože slouží si k rodové či osobní prezentaci. Nejčastěji zdobí přední desku,
kožené vazby, může být zlaceno, erby mohou být doplněny iniciálami, letopočtem, případně nějakou osobní devízou majitele. Asi nejznámější a dodnes nejrozšířenější způsob majetnického označení svazku je grafické ex libris. Jde tedy o graficky řešenou značku majitele knihy, která bývá nejobvykleji nalepena na předním přídeští exempláře. Působila nejen jako ochrana před zcizením, ale i vlastně dokládala jakousi bibliofilskou orientaci vlastníka a plnila i funkci estetickou. Výtvarný motiv ex libris je značně rozmanitý, ale často se zase setkáváme s erby nebo nějakou rodovou či osobní devízou, která byla doplněna jménem vlastníka nebo jenom jeho iniciálami, případně titulaturou úřadem, úředním titulem, sídlem instituce. Často připojený text začínal slovy ex libris, ex bibliotheca, in usum a podobně. Někteří majitelé měli k dispozici i několik typů těchto grafických ex libris, které se mohly lišit výtvarným námětem, formátem, i grafickou technikou nebo textem. Například Petr Vox z Rožumberka užíval cirka 20 podob svého osobního ex libris. Relativně novou formou provenienčního označení je razítko, které se objevuje až v 19. století. Používali ho zejména instituce, i když se můžeme setkat i s osobním razítkem. Na razítkách byly použity prakticky všechny známé formy jiných označení, jak už jsme o nich mluvili, je to tedy název instituce, nějaký znak, případně i sídlo instituce. Neméně důležitou neméně důležitým provenienčním znakem jsou i jako nepřímé provenienční stopy, které byly, které majitel zanechal na té knize částečně neúmyslně, rozhodně nebyly myšleny jako nějaké vlastnické označení. Asi nejvýraznější a nejčastější jsou signaturové štítky, které teda primárně sloužily jako evidenční znak v rámci řazení v knihovně. Patří sem i samozřejmě rukopisné vpisky, které se v některých případech mohou ztotožnit s konkrétní osobou a mohou tak k bližšímu vlastně určením vlastnictví té knihy. Patří sem i třeba jednotná úprava vazby, kterou často používali třeba klášterní knihovny. Ať už jde o celkovou teda úpravu vazby, kdy ta knihovna nebo klášter měl vlastní knihvazečku dílnu, která vytvářela jednotnou vazbu pro všechny knihy určené do té klášterní knihovny. Nebo potom druhotné označování hřbetů vazeb, které zase částečně sloužily vlastně jako estetická jistá
estetický znak té knihovny. Tak důležitou součástí provenienčního vlastně průzkumu knižních fondů je jejich evidence. Provenienční znaky se zaznamenávají jak v bibliografických záznamech, pak vytvářejí se autoritní záznamy pro majitele knih, a to jak v souboru národních autorit, tak v databázi Provenio. Obě databáze jsou provázané. A důležitou součástí evidence vlastnických proveniencí je samozřejmě obrazová dokumentace. Jak už bylo řečeno, tak jak instituce, tak jednotliví vlastníci mohli používat více těch provenienčních znaků, ať už šlo o vazbu, ex libris či razítka, takže se důsledně dokumentují obrazově všechny provenienční znaky toho daného majitele. Ten popis vlastnických proveniencí obsahuje informace o historii vlastnictví popisovaného exempláře od doby jeho vzniku až do doby získání a zařazení do fondu. Je důležité zapsat všechny provenienční znaky, které v knize se najdou, ať už jsme schopni je přiřadit ke konkrétnímu jménu, či ne. V rámci popisu v bibliografickém záznamu ten popis probíhá ve formátu Mark 21 prostřednictvím vlastně poznámkových polí. Ty provenienční znaky se zapisují do poznámkových polí volným jazykem a jsou potom doplněny vlastně selekčními poli, kde už se odráží pak zase to druhotné zpracování autoritních záznamů jednotlivých majitelů. A tím se to hezky propojuje. Jsou tedy vytvářeny popisy v bibliografickém záznamu, které teda popisují jednak provenienční znaky v polích pro popis provenience, jednak i v dalších polích, jako třeba zvláštní pole pro popis vazby. Autoritní záznamy jsou potom vytvářeny jednak do databáze Provenio, tady je právě záznam, ukázka záznamu databáze Provenio, která obsahuje poměrně obsáhlou nějakou biografickou informaci, obsahuje charakteristiku té knižní sbírky, a to jak po fyzické, tak po obsahové stránce. Zahrnuje obrazovou dokumentaci. Tady už je ukázka právě záznamu stejného člověka v databázi souboru národních autorit, kde je samozřejmě v daleko větší stručnosti ta biografická poznámka a poznámky k historii knižní sbírky, fyzickému popisu, tady zcela chybí. Jinak ty záznamy by se měly shodovat v těch základních polích selekčních, jako jsou ty autoritní záhlaví a odkazové formy jména. Do obou databází se připojuje samozřejmě ta obrazová dokumentace. Tak a teď už bych přikročila k tomu, jak se na projektu
virtuální rekonstrukce knižních fondů podílí Národní knihovna České republiky. Probíhá v podstatě po dvou liniích, více či méně samostatných. První se věnuje modernímu fondu, takzvaným rezervním fondům, a navazuje na předchozí projekt knihy znovu nalezené, který se soustředil na zpracování nebohemikálních knih z rezervních fondů. Já tady šířeji pohovořím o té druhé linii, tedy historické, která se soustředí na průzkum jádra historického fondu Národní knihovny a takzvanou Bibliotéku Nacionalis. Bibliotéka Nacionalis obsahuje široce pojatá bohemika na signaturách 45 až 54, kdo je obeznámen se signaturovým systémem Národní knihovny, a shromažďuje spisy rodilých Čechů a Moravanů vytištěné kdekoliv a v kterékoliv řeči, potom knihy vytištěné v Čechách a knihy tedy v Česku a knihy česky napsané. Měla vlastně ukazovat českou literární produkci, aby každý mohl jedním pohledem přehlédnout a učinit si správný dojem o osudech a pokroku národní literatury. U zrodu Bibliotéky Nacionalis stál Karel Rafael Ungár, který žil v letech 1744 až 1807 a v roce 1780 byl jmenován kustodem CK Univerzitní knihovny v Praze. Bylo to období, kdy do knihovny proudilo velké množství knih a v jejich fondech panoval značný chaos. Existovala CK instrukce, která doporučovala rozdělení knižního fondu, které teda Karel Rafael Ungár přijal a přidal k němu ještě právě Bibliotéku Nacionalis. Ta je dále rozdělená do 10 jednotlivých oddílů. A názvy těch jednotlivých oddělení odpovídají jasně soudobé terminologii používané v klasifikaci vědních disciplín na konci 18. století. Byla uložena v barokním sále, jak připomíná dodnes, kdo jste byl měl tu možnost si barokní sál v Klementínu prohlédnout, tak jedna z kartuší nahoře na ochozu připomíná její původní uložení. Počátkem roku 1783 měla Bibliotéka Nacionalis okolo 2000 svazků a započalo se s jejím zpracováním. Lístkový katalog byl dokončen až v roce 1830, kdy došlo k další vlastně rekatalogizaci fondu podle tehdy platné pruské instrukce a její podobu známe z těch naskenovaných rukopisných lístků v generálním katalogu, který ještě stále relevantním zdrojem při hledání knih ve Fondu Národní knihovny. Doplňování takzvaných ungárovských signatur, jak se jim dodnes říká, bylo ukončeno až v roce 1950. Od konce 19. století ale byly knihy doplňovány již jen
výběrově starší bohemikální produkcí. Jedinou výjimku tvoří oddělení 54 pro jazykově české a slovenské knihy, které je živé i v dnešní době. Dnes tedy čítá Biblioteka Nacionalis 15 000 svazků, z toho asi třetina připadá na jazykově české tisky, necelých 5 000 svazků. V současné době jsou všechny svazky, všechny knihy skatalogizované v databázi STT a většina z nich je také zdigitalizovaná. Záznamy v databázi ale obsahují pouze základní bibliografické údaje a právě díky projektu virtuální rekonstrukce začalo v roce 2018 systematické doplňování těch individuálních popisů jednotlivých exemplářů. Probíhá tedy podrobná provenienční analýza zohledňující všechny znaky svědčící o původu knih. Práce se zaměřují na identifikaci jednotlivých svazků, fotodokumentaci a postupně probíhá též archivní průzkum. Z provenienčního hlediska není jaksi to složení Biblioteky Nacionalis nějak překvapivé. Základem fondu se staly bohemikální knihy z jezuitských kolejních knihoven, jednak teda z klementinské jezuitské knihovny a jednak i z ostatních jezuitských knihoven, které po zrušení jezuitského řádu byly převedeny do klementinské knihovny. Další část tvoří konfiskované knihy odevzdané knihovně v roce 1782. Po roce 1783 pak do Klementína přicházely též knihovní fondy zrušených klášterů za josefínských reforem. Zdrojem dobové literatury pak byl povinný výtisk, který byl zavedený již v roce 1782 pro pražské tiskaře a od roku 1807 byl rozšířen na celé území Čech. Kromě toho byl knihovní fond Biblioteky Nacionalis doplňován i cílenou akvizicí, pokud na to byly peněžní fondy. V roce 1773 byl papežem Klementem XIV. Zrušen jezuitský řád a klementinskou jezuitskou knihovnu získali do správy státní komisaři. Na základě dalších dekretů se potom do Klementína začaly svážet knihovny ostatních jezuitských kolejí a rezidencí z Čech. Bohužel pro nedostatek dochovaných pramenů nevíme, kolik těch knih do Klementína ve skutečnosti přišlo, ale doufáme, že důslednou evidencí právě provenienčních znaků, která u těch jezuitských knihoven je poměrně důsledná. Zjistíme, kolik jich ve fondu, v historickém fondu Národní knihovny v současné době je uloženo. Knihy z jezuitských knihoven jsou většinou jednotně označovány rukopisným ex libris na titulní straně, často i letopočtem, kde byl svazek do knihovny zařazen. Knihy některých kolejí mají i jednotnou vazbu. Například jezuitská kolej v Kutné Hoře si nechávala knihy vázat do bílé usně.
Často se hřbety knih přetíraly bílou barvou a červeně se potom vypisovaly zkrácené názvy a signatury. Prozatím se nám podařilo identifikovat pouze zlomek z celkového počtu. Nejpočetněji samozřejmě zastoupená Klementýnská kolej a profesní dům na Malé Straně, ale máme záznamy o dalších kolejích, novoměstské koleji u svatého Ignáce a i další mimopražské koleje, jako je kolej v Českém Krumlově, Chebu či Jindřichově Hradci. Dalším takovým celkem jsou knihovny zrušených klášterů. Po vydání patentu o zrušení klášterů v roce 1781 došlo v několika vlnách k rušení takzvaně neužitečných klášterů, to znamená těch klášterů, které se nezabývaly vědeckou, pedagogickou, charitativní či pastorační činností. U kontemplativních řeholí byly zrušeny prakticky všechny kláštery v českých zemích. A na základě dvorských dekretů a jiných výnosů byly knihy i písemnosti zrušených klášterů převezeny do Pražské univerzitní knihovny. Tady byly vlastně ungárem na místě nebo podle inventárních soupisů tříděny. Karel Rafael Ungar v podstatě vytvořil takové tři kategorie, to byly knihy pro univerzitní knihovnu potřebné, knihy užitečné a potřebné, ale pro knihovnu duplicitní, ty byly určeny pro prodej na aukcích a třetí kategorie knihy nepotřebné, které se bohužel prodávaly jako makulatura, či přišly rovnou do stoupy, byly určeny ke likvidaci. Ačkoliv třeba k dvorní knihovna ve Vídni měla přednostní právo výběru, Ungarovi se často podařilo řadu vzácných knih zachránit pro Klementýnskou knihovnu. Prodej duplikátů a těch nepotřebných knih byl nejen doporučován, ale vlastně i úředně nařízen. A výtěžek z těch aukcí a prodeje byl použit na nákup nových knih. V důsledku toho byla vlastně většina klášterních knihoven nenávratně rozptýlena. Asi zatím nejpočetnější soubor knih identifikovaných v Bibliotece Nacionalis pochází z konventu irských františkánů, takzvaných hibernů, který se z velké části prolíná s knižními sbírkami štemberskými. Ignác Karel Hrabě ze Štemberka v roce 1700 odkázal svou rozsáhlou knihovnu právě irským františkánům. Už asi bych měla pomalu končit, že? Tady právě koukám, že trošku jestli tady takhle na konci té prezentace se ty věci opakují a tak ono to jede znova, tak taky možná proto je to taky tak veliký. Protože tady, no. Možná můžeme volně, já přestanu sdílet a možná můžeme vyzvat studenty a studentky, pokud máte na
paní kolegyni Palečkovou nějaké dotazy. Jestli jste si schválně všimli na těch plakátech těm výstavám, které tady paní kolegyně prezentovala, zda jste si všimli, že tam objevil nějaký náš kolega z Kurysku. Všimli jste si? Víte, který? Tady zase usmívá. Všimla jste si? Tak, někdo nám možná píše, někdo nevím. Byl to pan kolega Richard Čípek. Ten totiž pracuje zároveň v Národním muzeu, respektive v knihovně Národního muzea. Jednou taky ze zapojených vlastně kolegyň z ústavu je i Jana Vlachová, která dnes obhajovala svou malou obhajobu disertace, takže to už brzy bude snad doktorkou z našeho ústavu. Takže vlastně jenom tím chci vlastně říct jenom, abyste si třeba všimli, jak jsou vlastně ty projekty knihovnické a vůbec propojené. Takže to je jenom takový tak na okraj. Tak chci se zeptat, máte na kolegyni nějaký dotaz, něco, čemu jste třeba nerozuměli, nebo co vás právě zaujalo, o čem byste chtěli vědět víc? Ptejte se. Mě by možná zajímal takový hloupý dotaz, že když se třeba v nějaký starý knížce najde nějaký ten erb nebo něco takového na té obálce, který je v podstatě beze slov, ale je to prostě čistě nějaký symbol, tak se to samozřejmě zapisuje jako to ex libris nebo razítko nebo takhle do systému marku, ale jak to tam napsat jako názvem, že to tam popíšeme? Je potřeba ho samozřejmě popsat, jak vypadá, na to jsou určitá pravidla, tím se zabývá heraldika, takže to jsou k dispozici jaksi k různé návody, jak popisovat erby, čeho si na nich všímat. A samozřejmě existuje řada příruček, podle kterých se ty erby dají určit. Takže i když tam nemáte přímo jméno toho člověka, kterýmu ten erb patří, tak právě musíte si vytipovat nějaký hlavní motiv z toho erbu a podle toho pak v těch příručkách dohledat ať už konkrétního toho člověka, protože ty erby jsou vlastně osobní, že i mohou se lišit od jednotlivých členů té rodiny, se můžou lišit ty erby, takže buď určitě se vám podaří určit aspoň rodinu nebo rod, kterému ten erb přináleží, nebo konkrétního člověka, který ten erb používal. No. A není to vždycky jednoduchý, protože pak existují ještě alianční erby, kdy prostě manželé ten erb dali dohromady a pak už to je jako velká složitost a na to jsou experti. A jak moc se třeba musíte obracet na nějaké experty? Protože třeba ta heraldika patří mezi, pokud se teda nemýlí, mezi pomocné vědy historické. Mm-hmm. Tak jak moc třeba potom se tu člověk jako časem jako naučí i sám, i když je třeba knihovník, a jak moc třeba je tam potřeba spolupráce s nějakým externím? No tak my nejčastěji asi oslovujeme kolegu Petra Maška z Národního muzea, který je autorem rozsáhlé encyklopedie českých vlastně šlechtických rodů, a je velkým znalcem v této oblasti, takže pokud opravdu už člověk neví rady, tak se může obrátit tady. Ale v dnešní době jaksi Google a jiných, to je velká pomoc, tam opravdu pak už člověk hledá, kde se dá a chytí se každého stébla, které prostě zahledne a toho může pak přivést ke kýženému výsledku. Já děkuju Prokopovi moc za dotaz. Máte ještě někdo nějakou otázku? Když jsme se s paní kolegyní
vlastně o tom provenienčním výzkumu bavili, tak často tam vlastně padalo, že je to taková jako detektivní práce. Ano, spoustu věcí vlastně víte, ale pak někdy člověk jako narazí na nějaký špek. Tak můžete třeba říct něco z poslední doby, co vám třeba trvalo déle, než jste to rozluštili? No, to takovým jako oříškem, který luštíme stále, jsou dost často na vazbách, jsou vyražené iniciály, které se dost jako špatně identifikují, protože i když je to třeba příslušník nějakého českého rodu, tak tam může použít místo jednoduchého V dvojité V a už člověk začne tím pádem tápat. A já jsem vlastně nedávno poměrně narazila třeba na několik knih z knihovny Jaroslava Smiřického ze Smiřic, který teda nebyl žádný oříšek identifikovat ty iniciály, nicméně se o něm ví, že byl velmi vzdělaný a měl určitě bohatou knihovnu na počátku vlastně na přelomu 16. a 17. století, ale nedochovalo se z ní vůbec nic, takže to byl takový jako pro mě osobně špíček, že se nám podařilo tohle to vlastně vyhrabat v té knihovně, protože spousta tam ani tak nejde o to, že bychom to nedokázali identifikovat, ale třeba, že se o tom doposavat nevědělo, že to tam v tom fondu vůbec je. A mě teda vždycky překvapí, jak vy jste schopná krásně přečíst ty rukopisy. Je možné se tohleto taky jako natrénovat, taky to... Určitě. No. A jakým způsobem se třeba nakládá s tím, když je to opravdu jako nečitelné? A nebo jestli to opravdu jako jste schopná jakoby vyčíst té knihy, nebo si to třeba vyfotíte, zvětšíte, nebo jestli s tím tak nějakým způsobem... Určitě různý možnosti, já rozhodně nejsem jaksi zkušený čtenář rukopisných přípisků, ale máme v knihovně kolegy, kteří zpracovávají rukopisy od středověkých po novověké, takže ti jsou v tom kovaní, takže v takových případech, když to je opravdu nějaký škrabopis, když je to napsáno jako krasopisně, tak to jde. Samozřejmě tam taky hraje roli, v jakém jazyce to je napsáno, jestli tam jsou nějaké zkratky, zkrácená slova, tak, že to taky pak člověka zmátne. Ale určitě, jak jsem několikrát zmiňovala, je to... ten průzkum těch proveniencí se týká jako mnoha oborů, takže si rozhodně nemyslíme, že jsme odborníky ve všem, ale je důležitý vědět, kam se obrátit pro radu. A to pak pomůže. A ještě možná, máte ještě někdo nějaký dotaz? Já bych ještě možná poslední úplně měla, tak jenom jestli ještě vám chci dát prostor, jestli se chcete zeptat na něco. Jestli někoho něco napadá, já se ještě podívám do chatu. Zatím tady není nějaká otázka, takže vypadá to, že ne. Tak já bych ještě se možná zeptala na poslední věc. Myslím si, že pro spoustu lidí může být ta práce s těmi rukopisy nebo starými tisky vlastně jako nepředstavitelná a možná takhle zvenku není, protože se samozřejmě setkávají třeba naši studenti během praxe a tak, mnohem více jako se soudobou knihou. Je možné k vám chodit třeba na praxi, že by si to někdo mohl během stáže vyzkoušet? Určitě, určitě. Já myslím, že i u nás... Nevím, jestli z vaší katedry zrovna, ale určitě k nám chodí studenti na stáže. Budem rádi. Tak jo, takže kdybyste... Určitě se pro ně najde práce, když člověk nemá úplně zkušenost s těmi starými fondy. Že kdybyste si to chtěli vyzkoušet na vlastní kůži, tak oddělení rukopisů a starých tisků já mám k dispozici v krásném prostředí Klementína, takže i tohle může pro vaši praxi třeba hrát roli.
Tak jo, tak jestli tady nemáte žádné otázky, tak já bych vám všem moc poděkovala jednak za trpělivost s technikou, nakonec myslím, že to dopadlo dobře, že jsme viděli i skvělou prezentaci z obrázky a že to dodalo tomu potřebnou atmosféru. A kolegyni moc děkuju za čas, který si na nás udělala. Já taky děkuju. Mějte se hezky a příští týden pravděpodobně tady zase online. Tak jo, díky moc a nashledanou. Nashledanou.